Ahoj lidi, tak jsem tady zase. Dneska budu vyrábět závaží na dovážení traktůrka. Proč to budu vyrábět? Protože originál závaží jsou málo. Nemá to tu váhu, tu hmotnost a závaží, které by na to šly použít, nějaký závaží, který je závaží, tak je poměrně drahý. Já jsem získal celou sadu kotoučů brzdných z Passata a co jsem tak zkoušel, tak ta hmotnost těch kotoučů brzdových bude asi i vhodná. Takže já upravím kotouče, kus trubky použiju na držáček, což všechno vlastně uvidíte v tom videu. Jo, a zjistil jsem, že moje videa jsou docela dobrá zábava v jedné garáži, kde se poslouchá muzika a pije se tam pivo. Takže čau, já vás zdravím do té garáže, mějte se. A my ostatní, co to pivo nepijeme a nebavíme se u muziky, tak se koukneme, jak vyrobíme ten držáka. Přizpůsobíme ty kotouče, aby z nich byly závaží. Jdem na to. Tady máme brzdové kotouče z Passata. Poměrně slušná váha. Já tyhle ty maličký... jsou maličký z předních kol. Téměř pasuje na ten ze zadního kola. Takže já to tady všechno odřežu. Takže mi z toho vznikne ta obruč. Tu svařím s tím zadním kotoučem a vlastně budu mít dvě takové závaží. Tady vepředu udělám adaptér, který bude zastandací a oddělací. Jo, takže nebude to na tom traktůrku, bude se to dát oddělat, nebude to tam napevno. Protože tohle bude potřeba jenom pro orbu. Tady je nějaký materiál, kus trubky. Tady je trubky kus. Malý úhelníček. Nebudu teda ukazovat výrobu, já si připravím materiál, očistím to a video zase bude pokračovat dál. No a tady máme připravený jeden odřezaný ten kotouč. Že tohle z toho přijde pryč, kouzlo. No a perfektně to sedí. Tady někde je bodnu k sobě, aby to drželo a zrovna tak udělám ten druhej a zase budem pokračovat. Nevím, jestli je to tam pořádně vidět, ale hmotnost jednoho kotouče je 12 kg. Tady je celý výsledek mýho snažení. Namontujeme to na traktůrek a uvidíme, jak to bude vypadat. Takže jako první přijde na řadu držák těch závaží. Snažil jsem se to vyrobit tak, aby to bylo bez zásahu do konstrukce stroje. Jednoduše bych vám to ukázal. Takže trubka udělaný držáček a tady je packa vlastně, která to tam přidrží.
číslo jedna. Kotouč číslo dva. No a takováhle krásná závlačka, která to zajistí. Se nám trošku fouká, nevím, jak ten zvuk bude slyšet, až budu u toho traktůrku. Takže teď vám ukážu, jak je to vyvážený nebo nevyvážený. Myslím si, že vyvážený. Tak se na to jdeme podívat. Takže já si myslím, že by to mohlo takhle krásně prstama. Celý snažení se myslím povedlo a já budu moct dneska vyzkoušet orbu a bude teda slíbený video z té orby. Všem vám děkuju za shlídnutí videa, poprosím o sdílení, lajkování, tady někde dole můžete odebírat a samozřejmě komentáře. Komentujte, ptejte se, raďte mi, za všechny tyhle informace budu rád, ať člověk i vidí, že se kolem toho videa něco děje, nejenom, že tam je zhlídnutí, že vlastně ta informace měla nějakou platnost. Takže já se s váma loučím a zas někdy. Tady dole odběr. Díky. Ahoj.